to se vztahuje k otci, náš otec. Otec, on je pro člověka, on je otcem, tatínkem. Amen? Tatínek, máš vztah. A Adam s Evou už ho mohli znát takhle jako otce. Ale pak to šlo dál a v 17. kapitole Genesis, chcete si to najít? Začínáme druhý kázání. Šambla kamas. To přichází vlna Ducha Svatého. Já to miluju. My jsme včera měli konferenci, ale když přijde Duch Svatý, víte, unava odchází a paměť se vám obnoví. Všechno funguje najednou. Pomazané lidi nejsou unavení. Pomazané lidi jsou furt silní. My jsme stávali dneska v 6 hodin. Kolik stával jsi ty? A já jsem z Vanzova. Aleluja! Díky Pánu. Genesis 17. Nebojte, já už budu končit. Ale nevěřte moc. Ale když pak byl Abram v 99 letech, ukázal jsem mu Hospodin a řekl mu, já jsem Bůh silný, ukázal jsem mu tatínek, ukázal jsem mu, utiš se, vejdlejme Ježíš, ukázal jsem mu Jehova Elohim a řekl mu, já jsem Bůh všemohoucí, v originále El Shaddai, Bůh všemohoucí, náš tatínek je všemohoucí Bůh, víte, všemohoucí, on všechno může. Ta všemohoucnost je v tom, že je všudy přítomný, že všecko ví, všude byl, brok pitlí, ale ne, opravdu, on je všemohoucí Bůh. On tě miluje jako otec a zároveň a ty jména takhle jsou, takhle to říkám posloupně v Biblii, že je nejdřív stvořitel, potom je jeho Elohim, Hospodin, Pán, neboli otec, tvůj otec. A třetí jméno je Shaddai, všemohoucí Bůh. Řekni všemohoucí Bůh. Protože on se ti zjeví, když se ti ukáže, tak se ti, my nemáme malýho Boha. Víte? My nemáme smutného Boha. My máme všemohoucího Boha, který má všechno bohatství této planety a nebe pod svojí kontrolou. Ďábel nemůže ani bramboru ovládnout. Amen. Všecko zlato a stříbro, Bible říká, že patří jemu. A třetí, těch jmen je 12, ale já jenom ještě otočím tady list a Genesis 18 říká, i řekl, a teď se mluví o Abrahamovi, a to do toho nepůjdu, to opravdu je na celý kázání, řekl, pane můj, jestliže jsem nyní nalezl milost, a to slovo pane můj znovu je tady, ale to jak oslovovali učedníci Ježíše, oslovovali ho mistře, rabi. A to je podobné slovo, stejné slovo, které znamená Adonai, neboli učitel. On nejdřív je stvořitelem pro každý stvoření, pro všechno stvoření, které stvořil. Potom se stane tvým otcem, pokud ty ho přijmeš, pokud přijmeš Pána Ježíše, obnovíš ten vztah, jako měl Adam s Evou s ním. Za druhý se stane všemohoucím pro tebe a hned potom, kdy on se ti ukáže, jako všechno může, on ti říká, já všechno můžu, ale budeš to mít jedině tehdy, když se začneš učit ode mě, když mě nazveš Adonai, když mě nazveš učitelem. Chcete se učit? Učte se od tohoto muže, učte se od různých božích mužů. Učte se z Bible, učte se z kázání, učte se z knih. A když ho budeš znát jako Adonai, je další jméno, který je... Pane, my ti děkujeme za miminko. Který je Jehova Jaira, což znamená, že on nenaplňuje to slovo všemohoucí Bůh, všemohoucí tatínek naplňuje tvoje potřeby. Jako teďka tam jdou lidi a maminka už ho drží a naplňujeme jeho potřeby. Ono, teďka to děťátko má bolest. Naplňujeme jeho potřeby. Ale musíš vyrůst a poznat ho jako Adonai učitele
aby začal naplňovat tvoje touhy. Pak mi to vysvětlí. Abys měl naplněny tvoje touhy. Kdo z vás máte touhy ve svém srdci? Boží touhy. Tak musíš ho poznat jako Adonai. On je všemohoucí, on je El Shaddai, ale on naplňuje jenom tvoje potřeby, což to je podle něho. On ví, co ty potřebuješ. Já vím, že můj syn potřebuje za chvíli oběd a on bude třeba chtít čokoládu. A já řekne, ne, to není tvoje potřeba je brambory a polívka. Ale když bude chtít čokoládu, dostane čokoládu, to je jeho touha. A dostane jenom tehdy, když mě bude znát jako svého učitele, Adonai. Ale to znamená, když já ho učím to, že nejdřív musí spapat ten oběd. A pak dostane čokoládu. Rozumíte mi? OK. Dneska to necháme. Za týden se tady znovu sejdeme a budeme pokračovat. Že Jiří, budeš pokračovat? Pojďme stát chvíli. Haleluja. Pane, my ti děkujeme za tvoje pomazání, děkujeme za tvého ducha. My děkujeme, že ty jsi tady, abys nás naplňoval, abys nás měnil, abys zjevoval svoji lásku každému z nás. Můžeme mít nějaký music? Haleluja. Díky tobě, Ježíš, díky tobě. Haleluja, sláva tobě. Manta, kama, lama, sandaj. Jestli máš nějakou bolest, já pořád věřím, že tady někdo má nějaký plicní, vážný docela plicní problémy, ale jestli máš nějakou bolest v těle nebo nemoc, tak můžeš přijít dopředu, máme se modlit za tebe. Haleluja. Je tady někdo, kdo nikdy neřekl Pánu Ježíši, kdo nikdy neřekl, že ho chceš přijmout do svého srdce. Možná tomu věříš, ale neřekl jsi mu to. Je tady někdo, kdo to nikdy neudělal, neřekl mu to, že ho chceš, že chceš, aby byl tvým pánem. Je tady někdo, kdo mu to ještě neřekl nikdy? Je tady někdo takový? Zvedni svoji ruku, jestli jsi tady. Nikdo? Všichni jste mu to řekli? Všichni? Haleluj. Pane, ti děkujeme za tvoje pomazání, za tvýho ducha. Co tě schází, sestro? Brůžky? Pořád to máš? Haleluj. Pane, ti děkujeme. My odmítáme každou nemoc. Miro, pojď ji chytat. Každou nemoc, každý neduch. A lámu toho ducha nemoci ve jménu Ježíš. Lámu toho ducha nemoci ve jménu Ježíš právě teď. Právě teď. Polož na něho ruku. Tady. Jménu Ježíš. Dýchej a dechni se. Operace ducha.